Takže, dobrý den, tady jsou blázni v autobuse 2. No, my jsme to přejmenovali, protože teďka jsme blázni ve stanu. Ale my jsme asi tak před 5 minutkama natočili první díl. Teďka se chystáme ke druhému, který se nám předtím nepovedl, takže jsme to museli střihnout a natočit to znova. Takže jestli se vám budu omlouvat, nebo jestli vám to bude vadit, tak mi odepište. No, prostě už se koukneme na to paření. No tak dobře, tak se koukněte na to paření. Musí. Jo, takže takhle děláme tady rybičky. A ryba. Aj, tyhle nesmíme. Bacha. Zlá rybička. Jedna už nám zdrhla. Nic. Já. A poslední život. Jo. Teďka tohle znamená, že jsme vyhrali. Cože? Jak to? Já myslel, že už jsme vyhrali. Tak takže dobré. to, co vyhrajem. Ne. Aspoň 10 hobby. Jo, to je dobré. Takže teďka jste viděli hru, která byla dobrá, pro některé blbá. Počkejte. A teďka vám ukážu nějakého šaška. Dobrý den. No, takže, jestli se vám video líbilo, tak zanechte like, a když by se vám nelíbilo, tak dejte dislike. No, radši nedávejte nic, jo, když se vám líbilo. To jsou takový ty palce nahoru a dolů pod tím videem, jo. A kdyby se vám fakt hodně líbilo, tak dejte odběr, jo. A komentář, je vám to jasný? Jo, je to tam napsaný, ten odběr, jo. Jo. Tak čus.